Noty, noty, posloucháte Noty na M-rádiu. Posloucháte Noty na M-rádiu, já se moc omlouvám všem posluchačům, ale ta poslední písnička mě docela rozsekala. Parmazán na chleba namazán, my jsme se tady s mým hostem Danem Királem shodli na tom, jakože to asi dost dobře nejde. Namazat parmazán na chleba. A nebo udělat z Filičity odečítá, tak no prostě jedeme bomby na M-rádiu, jako vždycky. Každopádně se vrátíme zpátky ke country. Jak už jsem byla pravila, máme tady Dana Királiho, country zpěváka, kytaristu. A je na čase, abys nám řekl, Dané, co máš v plánu do budoucna, kde tě můžou lidi vidět na koncertě a tak dále a tak dále. Tak do budoucna nejbližší koncert bude na Slovensku, v takové malé vesničce Tužina, je to střední Slovensko, jak u té Prievidze zrovna. Takže domovina. Domovina, přesně tak. Teď v podstatě se plánují koncerty na příští rok, jo, teď jsme se věnovali tomu CDčku, které teda na světě asi 2-3 měsíce, takže teď teprve budeme plánovat koncerty na příští rok. Mm-hmm. No a taková nejbližší nějaká práce, určitě už pracuji na nových písničkách, protože samozřejmě druhá deska bude následovat velmi brzy. Velmi brzy kdy? Předpokládám někdy v začátkem příštího roku, že by mohla být hotová. Tak to je dobrý, to je tak no, za 3-4 roku, takže tak to akorát. Je. A jak to máš s nahrávacím procesem, jak to dlouho u tebe trvá? V podstatě tuhle desku jsme nahrávali v takovým zvláštním způsobem, bicí basa rytmika, že jo, se nahrávali v profi studiu a ten zbytek jsem si nahrával v takovým domácím studiu. Ale to je takže jako častá praxe dneska a hodně určitě, praktická. Hlavně se ušetří docela dost peněz a člověk má na to soukromí, že jo, v teplákách si sedne, když se mu to nepovede, tak to jednoduše buď zabalí, nebo to přehraje, ale je na to větší klid a to je paráda. Ano, a to je zajímavá drobnost, ta informace, pokud jste poslouchali Danovy písničky, jakože teď si dáme další s názvem Habibi, tak možná je to jedna z těch, který Dan nahrával doma v teplákách.